2 raz 2 raz 2. Já to něco? Jo. Jo, to je bezva. Tak jo, tak já vás tu všechny vítám za socialistickou solidaritu na dnech antikapitalismu 2017. Nejprve bych vám teda chtěl představit program, co se bude během toho víkendu dít. Jo, je to lepší? Dobrý. Takže dneska jsou tady večer dva panely. První bude vlastně teď, kdo je Andrej Babiš a jak se ho zbavit. Následovat bude od 8 hodin panel USA za Donalda Trumpa. Potom bude party. A zítra od 11 hodin bude panel o Turecku, uprchlíci, represe, diktatura. Po obědě ve 14.30 panel jak svobodně bydlet. V 16.30 panel sociální nerovnosti v ČR. A v 18.30 panel 100 let ruské revoluce. Potom bude následovat party s DJ L. Datlem a Drozdem, ornitologické beaty. A v neděli ve 14 hodin začínáme až, bude panel Život a dílo Rozy Lucemburkové a v 16.15 radikální levice ve střední Evropě. To je z programu všechno. Dál bych vás chtěl upozornit, že tady vlastně u stánku, jak stojí Vojta, tak máme nějaký distro, prodáváme tam náš časopis, nějaký publikace z našeho nakladatelství i jiné. Mimo jiné je tam teda kniha Žlutý baron o Andreji Babišovi, o kterém bude i následující panel. No. A dobře. Teď bych vám rád teda představil tady Martina Šavka ze Socialistické solidarity a Gáby Kazalovou z deníku Referendum, kteří povedou panel o Andreji Babišovi, a předám teda rovnou slovo Gáby, jo? Jo, tak díky moc za pozvání. A dneska tady kromě nás dvou měla vystupovat ještě moje kolegyně z deníku Referendum, Zuzana Vlasatá, která se vám všem moc omlouvá, bohužel nemohla přijet a musela na nějakou jinou babišovskou, teda antibabišovskou akci. A ta tady měla mluvit právě o nedávno vydané knize deníku Referendum s názvem Žlutý baron, kterou si tam, když tak potom, můžete za částku 50 korun zakoupit, kdyby vás zaujala. A já bych asi měla trošku nahradit tady tu její roli a mluvit i částečně o té knize. A potom bych se teda chtěla přesunout k tomu, o čem jsem tady měla mluvit původně, a to byla nějaká postava Andreje Babiše jako politika. Já bych tu svoji přednášku chtěla rozdělit na dvě části. První by se měla zabývat tím, co Andrej Babiš reálně dělá jako ministr financí, předseda hnutí ANO, místo předseda vlády. A v té druhé bych se chtěla, a tady už na mě asi naváže kolega, krátce chtěla dotknout toho, jak Andrej Babiš působí na voliče, jakou PR strategii používá. A v té první části bych teda zejména se chtěla opřít o tu knihu, jenom vám to krátce... Krátce představím. Ta kniha je vlastně rozdělená na tři části. První z nich se jmenuje Proč to kupoval, když to zničil. A druhá Všichni kradou, jenom já čerpám. A třetí Ministerstvo financí je prozatím naše největší akvizice. A ta knížka v podstatě vznikla tak, že jsme si, nebo teda moji kolegové si položili základní otázku, která vlastně míří na to, když Andrej Babiš říká, že chce stát řídit jako firmu. A ta naše jako kdyby výzkumná nebo novinářská otázka byla tedy, jak Andrej Babiš řídí svoje firmy. A moji kolegové Zuzana Vlasatá jako Patočka se v té knize zabývali různými způsoby toho, jak Andrej Babiš vlastně přišel ke svému majetku, jak přebral firmy, jako jsou Agrojevišovice nebo Kostelecké uzeniny, jak zaměstnává lidi například ve Vodňanech, jistě znáte známé vodňanské kuře. A dále se ta kniha také zabývá tím, jakým způsobem Andrej Babiš využívá svůj vliv ve státní správě, dotace, investiční pobídky na to, aby vlastně profitoval z těchto dotací. A dále je tam také analýza, která se vlastně v poslední době ukázala být poměrně aktuální, a to je, jakým způsobem píší deníky Mafry, to znamená hlavně Lidové noviny a Mladá fronta ve prospěch Andreje Babiše. A ta třetí část se vlastně týká toho, proč je Andrej Babiš špatná odpověď na správně položenou otázku.
a zabývá se vlastně také rezortem životního prostředí, toho, jaký Andrej Babiš skrze svého ministra Brabce ovládl, a zabývá se také jakousi šikanou menších podnikatelů skrze takzvané zajišťovací příkazy, to znamená skrze vybírání daní. Takže to jenom krátce k té knížce. Já si myslím, že vlastně dnes už, teda ještě bych možná měla říct, že ta knížka a vlastně začátek turné, se kterým moji kolegové tu knihu představují po celé České republice, tuším dokonce v 70 městech, představují tu knihu a jednak ještě dokument, který k němu vznikl, Selský rozum, který dělal Vít Janeček a Zuzana Piusi. Tak vlastně celé tohle turné ostartovalo ve stejný den, kdy premiér Sobotka podal demisi vlády. Takže to byla taková náhoda, která se stala vlastně po téhle chvíli. Už to všechno dostalo rychlý spát, protože se objevily ty nahrávky, na kterých Andrej Babiš mluví s novinářem Přibylem. A v podstatě už jako kdyby vyeskalovala ta situace. Možná si i někteří lidé uvědomili, že Andrej Babiš do politiky nevstupoval s úplně dobrými úmysly. A vzhledem k tomu, že jestli to říkám správně, doufám, že ano, tak prozatím nejsou ještě žádné květnové průzkumy veřejného mínění. Já teda úplně jako je nevždy beru vážně a vlastně moc nemám ráda, ale není ještě tady zřejmé, jakým způsobem tyhle kauzy ovlivnily to mínění voličů a posléze teda i ty kroky premiéra, takže tohle ještě není zřejmé. Ale přesto se vlastně od té doby udály ty zásadní věci, jako byly ty demonstrace na Václavském náměstí, teď tuším na Hradčanech, o tom ještě určitě budeme mluvit. Já bych se chtěla vrátit zpátky k tomu podnikání Andreje Babiše. Já si myslím, že v podstatě dnes, nebo ta kniha začala vznikat před 2 lety, a v té době si moji kolegové položili otázku, co když zjistíme, že Andrej Babiš ty svoje firmy řídí dobře, že je v podstatě ten dobrý podnikatel, tak jako mnoho lidí předpokládalo a stále předpokládá. Jenomže ten vlastně tahle hypotéza se úplně nenaplnila. To znamená, že vlastně ta kniha zobrazuje ty způsoby, jakým Andrej Babiš přebíral ty malé podniky a de facto získával ten monopol na českém trhu. A pro mě z ní vyplynulo jedno, a to sice to, že podle mého už dnes nemůžeme pochybovat o tom, že hlavním motivem Andreje Babiše pro vstup do politiky je podpora pro jeho vlastní biznis. A jako mnoho dalších, a není to jenom Andrej Babiš, a možná by byla chyba mluvit jenom o Andreji Babišovi, on sám například často upozorňuje na Zdeňka Bakalu a podle mě tak činí správně. Ví, že to je možná slabé místo premiéra Sobotky. Tak jako mnoho dalších, samozřejmě Andrej Babiš jako oligarcha podporoval ten svůj biznis celá 90. léta skrze lobbying u jednotlivých politických stran. Ale asi zřejmě v jisté chvíli se řekl, že pro něho bude jednodušší, když bude mít tu přímou kontrolu nad tím, jaké dotace se například poskytují, jaké daňové úlevy se poskytují, komu se dávají investiční pobídky. A jemu se vlastně podařilo ovládnout ty pro něho příhodná ministerstva. Není to náhoda, že v gesci hnutí ANO je ministerstvo životního prostředí, dotace, a pardon, ministerstvo životního prostředí, ministerstvo dopravy a ministerstvo financí. A protože když se podíváme na ten biznis Andreje Babiše, tak ten spočívá především v zemědělství. Já pořád, nebo vlastně ještě před tou kauzou, tady myslím, že to psal dokonce Erik Tabery v Respektu, tady byly takové domněnky, že Andrej Babiš šel do té politiky s dobrými úmysly. Já si myslím, že tam samozřejmě na začátku bylo to oprávněné si něco takového se domnívat. Protože on v podstatě začal v tom roce 2011 s tou svou akcí nespokojených občanů, tedy ANO 2011, začal ve spolupráci s neziskovým prostorem a s antikorupčními iniciativami. V podstatě oslovil hodně občansky aktivních lidí, aby se k němu přidali, s tím, že on je ten člověk, on je ten filantrop, který má šanci vlastně změnit to, jak se tady dělá tradiční politika a přinést něco nového. A spoustu těch lidí, a je tady několik příkladů, vstoupilo do hnutí ANO, získalo i nějaké posty, ale většina z nich to hnutí ANO posléze opustila, protože vystřízlivěla. Samozřejmě někteří z nich tam jsou doteď.
Ale myslím si, že tady bylo ještě v té době to oprávněné doufání, že Andrej Babiš má vlastně jakési dobré motivy. A na druhou stranu, podle mého, musel v té době vědět, když vstupoval do politiky, že dříve nebo později se na něho začnou vytahovat nějaké reálné kauzy. A což si myslím, že byl podle mého jeden z hlavních důvodů, proč koupil Lidové noviny a Mladou frontu. Jedna ze součástí té knihy, jak jsem říkala, ta mediální analýza. A myslím si, že to je vlastně i zřejmé z titulních stran těchto tištěných médií. A že možná je ten problém, že pro většinu lidí to není až tak zřejmé. Protože v podstatě jejich způsob manipulace v textech a s veřejným míněním není tak, že by psali vyslovené lži. Ale jejich způsob je takový, že spíše o nějakých věcech mlčí a o nějakých věcech píšou. Myslím, že to je vlastně něco podobného, jako když Bakala vlastnil Respekt. Vlastní ještě pořád, možná už nedlouho. A dlouhou dobu se tady v podstatě Bakala byl pokládán za jakéhosi hodného člověka a filantropa, jenom na Ostravsku se o něm vědělo, že tam vlastně reálně připravil lidi o práci i o bydlení. Takže si myslím, že to je vlastně jako podobný způsob, v tomto případě samozřejmě nepřiznaný, kdy vlastně v těch médiích se o nějakých kauzách nepíše. I když si můžeme říct, že tištěné noviny jsou vlastně spíš na úpadku, vzniká spousta internetových platform, spousta obsahu se přesouvá na sociální sítě, tak pořád, když jdete ráno do trafiky koupit si cigára nebo jízdenku nebo cokoliv, tak v podstatě první, co vidíte, jsou ty titulky. A byla to právě třeba Mladá fronta, která vytáhla tu známou Nečasovu kauzu. To znamená, že tyhle noviny jsou podle mého ještě pořád dost vlivné na to, aby dělali ty velké investigativní texty, které potom ovlivňují i ty další média. Takže to vlastně jenom krátce k tomuhle. Kdybych měla mluvit o těch konkrétních věcech, já bych byla ráda, kdybyste si přečetli spíš tu knihu, protože já jsem ji jednak nepsala, hlavně tam jsou popsány poměrně dopodrobna. Tedy ty konkrétní věci, jak Andrej Babiš ovládl tu státní správu. Tak zejména je to vidět na příkladu České inspekce životního prostředí, která se v podstatě dostala pod jeho kontrolu. A je to vidět na tom, nejlépe je to podle mého vidět na biznisu s Řepkou, který je v podstatě takovým nejviditelnějším příkladem, protože už to teď začíná, že vlastně, když jedete vlakem, tak všude je prostě Řepka. Více než v jiných zemích, možná ještě tak srovnatelně ve Francii. Ale právě třeba na tom biznisu s Řepkou, když bych ho měla vypíchnout, tak tam je vlastně vidět, jakým způsobem je pro Andreje Babiše výhodné, a on už si teda ten biznis pojistil ještě než byl ve vládě, ale jakým způsobem je pro něho výhodné ovládat to, komu se poskytují daňové úlevy a investiční pobídky. To znamená, že třeba přesto, že se všeobecně ví, že biopaliva například z řepkového oleje nejsou nějakým způsobem ekologická, dokonce podle studií jsou méně ekologická než fosilní paliva, tak přesto je v Česku velká úleva na spotřební dani, přesto je v Česku povinnost přimíchávat do běžných paliv 6% metylesteru oleje z řepky. To znamená, že všemi těmito způsoby on v podstatě si zajišťuje velké jednak daňové úlevy a dotace od státu pro svůj vlastní biznis. Protože Andrej Babiš je ten, kdo produkuje ty řepková semena, Andrej Babiš je ten, kdo prodává hnojiva zemědělcům, které řepku pěstují, Andrej Babiš je současně ten, jehož podniky ty biopaliva produkují a dále také spotřebovávají a nakupují. Takže podle mě zrovna třeba na té řepce je vlastně krásně vidět, jak tohle funguje, s tím, že je to podobné s dotacemi v zemědělství, kdy v podstatě evropské dotace neplynou malým, středním zemědělcům, rodinným farmám, ale plynou prostě velkým firmám, jako je Andrej Babiš. Samozřejmě asi potřeba říkat, že to není jenom Andrej Babiš. To je asi potřeba mít na paměti. Současně například v tom zemědělství a v tom biznisu s biopalivy, on má na tom trhu ten monopol, protože se mu podařilo často nepřátelským způsobem v podstatě převzít všechny ty menší firmy. Andrej Babiš přesto říká, že není politik, ale maká.
mě tam na, tom, na té větě přijde mnohem zajímavější a podle mě až ta genialita toho sloganu se ukazuje až teď. Vlastně mě tam přijde více geniální to, že maká, než ta první část, že není politik. A protože já si myslím, že vlastně v tom, že maká, je velmi důvěryhodný. Když se podíváme na to, jakým způsobem fungovaly korupční skandály dříve, a Andrej Babiš už jich má teďka za sebou celou řadu, a tak dříve prostě předseda vlády se odvolával za to, že si koupil byt za milion. A tyhle věci už se dneska nedaří. Vlastně. Cokoliv se na Andreje Babiše vytáhne, tak to zatím nemá ten účinek. Takže ta strategie toho skandálu už tam tolik nefunguje. A já si myslím, že to je částečně tím, že lidé sice pociťují tu nespravedlnost jednak z toho, jakým způsobem se tady redistribuje bohatství a majetek a z toho, jakým způsobem tady čím dál tím větší procento lidí bohatne. Ale současně Andrej Babiš jim v něčem sympatický. Myslím si, že je to částečně tím, že není okázale bohatý. Já když jsem byla nedávno vlastně v Paříži na srazu organizací neziskových, které se zabývají korporacemi a dělají takový jakýsi watchdog. Mimochodem jsem si říkala, jak to, že žádná taková u nás není. A tak jsem se jim snažila představit, co znamená Andrej Babiš. A oni se mě ptali, jestli je to někdo jako Trump. A já jsem říkala, že ne, že to je spíš někdo jako Berlusconi. A pak jsem si říkala, že to není ani někdo jako Berlusconi. Že je to sice člověk, který v sobě koncentruje tu moc mediální, ekonomickou, politickou, ale není hedonistický, není okázale bohatý a nedává najevo takové ty maníry, které jsou většině lidí nesympatické. Je to prostě ten člověk, který stává v 5 ráno. Ten člověk, který udržuje ten 90-kový sen, že když se člověk dost snaží, tak tady v podstatě může vybudovat něco velkého. A současně tím podle mě je vzorem pro většinu podnikatelů, kteří v té době podnikali. A současně... Současně si taky myslím, že představuje takového toho dobrého českého podnikatele. Protože v těch 90. letech sem buď to přišli zahraniční investoři, u kterých tady teď například stávek, které se dějí neustále, doufám, že budou ještě častěji, tak tady vidíme to, že tady je spoustu korporací, které v české zemi nedodržují například ty stejné zákony, jak se chovat ke svým zaměstnancům jako v Německu. A jsou to většinou lidi, kteří odírají, nebo korporace, které odírají své zaměstnance. Pak tady jsou lidi, kteří v těch 90. hodně zbohatli, potom vlastně s tím svým majetkem utekli. To je klidně teď příklad toho Bakaly. A zanechali tady za sebou prázdno. A Andrej Babiš je podle mě taková jako třetí cesta téhle privatizace. Andrej Babiš je prostě člověk, který tady zůstal, tváří se, že zaměstnává české zaměstnance, že jim dává pracovní příležitosti a že v podstatě buduje poctivě své impérium. V té knížce je několik příkladů, které tohle popírají. Je tam reportáž z Vodňan, kdy se vlastně ukazuje, že Andrej Babiš tam zaměstnává dělníky z východní Evropy za prostě 8 tisíc na měsíc v třísměnných provozech. A mimochodem tomu teď vmetl do tváře za Zaorálek v Otázkách Václava Moravce, když mu řekl, proč tedy Andrej Babiš chce ten příval imigrantů, protože potřebuje levnou pracovní sílu. Takže on v podstatě ani nezaměstnává vždy české zaměstnance na to, že pak, aby jim dával slušnou mzdu. A současně je tam ještě jeden velký problém, který je, myslím, hodně pěkně vidět v tom filmu Selský barón, kdy se v podstatě ukazuje, že to není ani tak, že on by budoval v podstatě dlouhodobě fungující stabilní podniky, které by těm lidem dávaly práci. A to je vidět na příkladu toho podniku ze Znojma Agro Jevišovice, kdy Andrej Babiš v podstatě ten podnik získal, zavřel tam jednotlivé drubežárny, ty výrobny, prostě ty pole se obdělávají způsobem, že se tam dává strašně moc pesticidů a v podstatě té půdě to strašně škodí. A já ani vlastně z té firmy si vzal akorát ten zisk. A to znamená, že ten film hezky ukazuje, jakým způsobem do velké míry trpí celý český venkov, který je třeba na téhle zemědělské půdě do nějaké míry závislé. A že ani v podstatě Andrej Babiš tu práci těm lidem nedává. Já jsem si kladla otázku vlastně, čím to je, že, a možná se to právě teď změní, ale čím to je,
že vlastně ani v těch médiích, až teda na pár výjimek, ta diskuze o tom, jakým způsobem Andrej Babiš podniká, jakým způsobem ovlivňuje ten stát, jako nebyla. Jedním z toho důvodu je samozřejmě to mediální mlčení. A druhým je také to, že mu do velké míry dodávala legitimita téhle vlády. V podstatě po tom roce 2013 bylo zcela zřejmé, že je úplně nemožné, aby tady byla nějaká další pravicová vláda, a lidé to v podstatě zásadně odmítali a volali po nějaké sociální spravedlnosti. Takže ČSSD nebo sociální demokracie byla v té době tím jasným vítězem. Ale současně tam byla také poptávka, která je teďka úplně zřejmá v Evropě i ve Spojených státech, a to je poptávka po výměně těch tradičních stran. V nějakých zemích na tuhle poptávku dokázali zareagovat z radikálně levicových pozic. U nás na ní zareagoval v té chvíli strašně rychle Andrej Babiš s tou svou antikorupční retorikou, ke kterému navíc přihrávají a doteď to dělají organizace jako Rekonstrukce státu. A v té chvíli vlastně on se stal jakousi největší nadějí na změnu těch poměrů u nás, tedy tou špatnou odpovědí na správnou otázku, a současně ta vláda mu celé ty čtyři roky, tedy až do této chvíle, vlastně dávala tu legitimitu. Jenže když se podíváte na to, jakým způsobem Andrej Babiš vystupoval na těch jednání vlády a v té koalici, tak to byl právě on, kdo většinou vystupoval proti změně důchodového pojištění, proti zvýšení minimální mzdy a proti těm vysloveně tradičně levicovým sociálně-ekonomickým tématům. Bohužel se tady nikomu nepovedlo, nevím, jestli třeba tuhle úlohu mělo plnit třeba Právo, ale nikomu se tady vlastně nepovedlo ukázat, že Andrej Babiš je ve skutečnosti pravicový politik a že tu svou legitimitu čerpá jenom z toho, že sedí ve vládě, která dělá alespoň nějakou levicovou politiku, hlavně ve vztahu k té předchozí. Já už se nějak posouvám možná k té třetí části, ve které bychom se pak asi spíš jako mohli nějak doplňovat. A to sice jako jakým způsobem se nyní proti Andreji Babišovi postavit, protože zatím to vypadá, že, a to se snad brzo změní, jak jsem se právě dozvěděla, ale zatím to vypadá, že proti Andreji Babišovi se nejvíce formuje ta síla zprava. Protože konec konců, a to je vlastně paradoxní, že ze všech těch věcí, co Andrej Babiš udělal, tak lidi nejvíc naštvalo EET. A nejenom prostě podnikatele, ale já když jdu do každé trafiky, nebo tady v Praze do Žabky, tak tam vždycky nějaký prodavač nebo prodavačka udělá narážku na EET. Nějaký vtípek ve smyslu, víte, nám ta účtenka strašně dlouho vyjíždí. Možná to zrovna ještě počítají na ministerstvu financí. Takže podle mě to byla úplně ta hlavní věc, vlastně, na které šlo Andrej Babiš potopit. Ale samozřejmě toho se mohla chytnout jedině nějaká pravicová strana. Současně si myslím, že je vlastně vágní tvrdit, že Andrej Babiš je ohrožením pro demokracii. A to je třeba to, co strašně často padalo na té spíš antizemanovské demonstraci na Václavském náměstí. Já jsem teda na té včerejší tuším nebyla, na těch Hradčanech. Ale myslím si, že to je vlastně, lze to těžko vysvětlit v čem. A mně se třeba v poslední době stávalo, že se mi to i těžko vysvětlovalo mým přátelům. Já sama jsem ten jako hmatatelný pocit, že Andrej Babiš je ohrožením pro demokracii, nabyla ve chvíli, kdy jsem se dozvěděla jeho plán asi 10 kroků, ve kterých chce destabilizovat celou Českou televizi. Přičemž asi měsíc na to se objevil ten obrovský otvírák v MF Dnes, který byl vlastně vysloveně kampaní proti České televizi. A ve chvíli, kdy si uvědomíte, že máte reálné ohrožení veřejnoprávního média, tak už to najednou začíná být problém. Ale já myslím, že si tady ráda poslechnu, co o tom řekne kolega, protože sama, abych řekla pravdu, nemám úplně jasno, jak se k tomu postavit a co je vlastně ním způsobem. Deník Referendum si pro ten boj vybral tuhle knihu. A úplně poslední poznámka, vlastně ona vznikla před těma 2 lety. A já se mě mrzí, že tady není moje kolegyně Zuzana, ale vlastně v té době, když vznikala, tak já jsem k tomu byla dost skeptická, protože jsem si říkala, jsme malé levicové noviny,
A je tady v té době, teda ještě předtím vznikala série reportáží o Caši Úlové a Bakalovi, ale říkala jsem si, my bychom se měli zabývat přece jen jinými tématy. Prostě na to, aby se to šlo proti Babišovi, tak to mají dělat všechny ty servery typu Neovlivní, Echo, teď Forum 24. A mají to dělat Hospodářské noviny a má to dělat Respekt. A v podstatě to není naše úloha. Ale když jako kdyby vidím, co se dělo ty dva roky potom, tak jsem vlastně ráda za to, že vznikl tenhle souboj textů, protože si myslím, že je potřeba o tom psát i z toho levicového pohledu. To znamená, je potřeba psát o těch právech zaměstnanců, nejenom o tom, že Andrej Babiš je korupčník, součas a neohrožením pro demokracii, je prostě potřeba psát o tom, jakým způsobem ty firmy, které on získal, mohly fungovat. Mnoho z nich mohlo fungovat na základě družstevního principu. A je potřeba tam nabízet tenhle pohled nejenom třeba těch drobných podnikatelů, kteří ty nabízejí ty pravicové servy, ale i právě ten pohled prostě ochrany práv zaměstnanců. Takže to bude možná ode mě úplně jenom takové vykopnutí k tomu dalšímu bloku. Jo, tak já děkuju Gábi. Jenom bych vás chtěl poprosit, pokud máte nějaké otázky, tak až na konci v obou panelistech, když tak si můžete třeba psát. A předávám teda slovo Martinovi Šepkovi. Tak děkuji za slovo. Můj referát se jmenuje Kdo je Andrej Babiš a jak se ho zbavit? Nejprve tedy krátce, kdo je Andrej Babiš? Andrej Babiš se tváří velice lidově. Jak vystupuje? Analýza Babišova vystupování je třeba na... můžeme čerpat například ze stránek www. Ano, bude líp. Tam první, co na nás vyběhne, je video nazvané Trénink s osobnostmi, kde Babiš lidově vystupuje nikoli v saku, ale v sportovních teplákách. A co říká? Uklížečka má za sebou uklizenou podlahu, politik ani tu psí boudu. Chyba v systému. Tradiční strany se rozumí dobře i ve vládě, i ve sněmovně. Jo? Všimněme si. Chyba v systému. To je něco, co může rezonovat i levicovým lidem. Co dále říká Andrej Babiš? Problém jsou média, to jsou novináři, to jsou aktivisté. Problém je to, že Babiš ty média zaplatil. Respekt píše. Po zveřejnění nahrávky je jasné, že Andrej Babiš do obsahu novin mluvit chtěl a že to dělal. Tak a teď řeknu něco, co je důležitého. Otázka na Babiše. Pracoval jste někdy rukama? Babiš. Samozřejmě. Dokonce jsem začal, když mi bylo 9, jsem sbíral tenisové balóny. Pracoval jsem. Až do konce vysoké školy, rukama, chodil jsem na hlavní nádraží na balíky, vykládal jsem vagóny, vstával jsem ve 4, míchal jsem maltu. Tohle je prostě ideologie. Ideologie je to, že se Babiš prezentuje jako člověk, který se vypracoval vlastní pílí. Heslo Nejsme jako politici makáme je velmi apolitické a zároveň je velmi politické v souladu s dominantní ideologií. Babiš se prezentuje jako člověk, který se na rozdíl od politiků vypracoval od nuly. Teďka opět citát, poslouchejte. Celý ten barák, všechno mi prošlo rukama. Měl jsem Wartburga, turista, toho jsem koupil za 35 tisíc, do toho jsem naložil 900 kilo. Pracoval jsem rukama a bavilo mě to. To mě kostce celá dnešní ideologie. Můžete si za svou bídu sami, je to vaše vina, jste neschopní, líní, nevzdělaní. I vy se ale můžete vypracovat, jako se to povedlo mně, majiteli Agrofertu.
vizionář Egon Bondy, což byl marxista, který prožil skoro celý život undergroundu, napsal již na počátku 90. let 20. století báseň, kterou vám chci odcitovat, protože je výborná, respektive její úryvek. Kdo jsou u nás bohatí, kteří budou ještě bohatší? Asi 1% obyvatel, co byli vexláci a jim podobní. Asi 2-3%, co měli možnost si opravdu hodně nakrást. Asi 1% těch, kteří jsou na výsluní nové politiky. Víc jich není. Kdo jsou u nás chudí, kteří budou ještě chudší? My všichni, velmi, velmi mnoho z nás, si to nechce říct. Chce pořád doufat, že na ně to neplatí a že oni to nebudou. Že svým umem, zdatností, přičinlivostí, pracovitostí, chytrostí, podnikavostí, svědomitostí, poctivostí, vzdělaností a ovšem i šťastnou hvězdou se dostane tam nahoru, kde slunce svítí a jezdí se na Kanárské ostrovy. A budou moci směle říci, vy, kteří jste líní a nepřičinujete se, kteří nejste schopní, iniciativní a inteligentní, co se radši flákáte, než děláte, a rozhazujete a chcete jen lehce žít, vy jste právem plným, právem chudí. Je to jenom vaše vina. Důsledky nezřízenosti a malé morálky. Nemáte si za čas říkat. Rozdíl mezi námi a vámi je přirozený. Věru, televize dělá všechno možné proto, aby si to co nejvíc lidí, zvlášť velmi mladých, myslelo. Dělá to už přes 50 let v zemích prvního světa. A ku podivu, zas jen 5% zůstalo bohatých a je stále bohatších a pro 60% je problém, když mají jít k zubaři. A jen 5% vysokoškoláků je z dělnických a rolnických rodin. A 30% je v bídě, kterou dosud u nás nepoznal nikdo. Zde skončím recitaci, i když ta báseň je zajímavá celá, ale nebudu vás s tím zatěžovat. Básník zde ale již na počátku 90. let zpochybňuje určitý kontext. Kontext, který se do nás nalévá od počátku 90. let horem dolem, od vzdělávání ve škole přes tištěná média a televizi a knihy. Teoretik frankfurtské školy Herbert Marcuse tvrdí, že jsme indoktrinováni až do hlouby svých pudů. Kontext, který je braný jako daný a který se nespochybňuje. A když se spochybňuje, tak je to okrajový jev. Básně Egona Bondyho vyšly ve velmi malém nákladu. Tento kontext je kapitalismus. Tolik tedy krátce o Babišovi. Jak se zbavit Babiše? To je druhá část mého referátu. Pokud Babiš zvítěží v parlamentních volbách, můžeme se nadít nové pravicové vlády, například ANO, ODS a KDU-ČSL. To znamená, že se bude opakovat to, co známe z období vlády premiéra Nečase. To, co probíhá v kapitalismu celým světem. Od Řecka po Francii. Vláda neoliberalismu. Vláda neoliberalismu znamená škrty v sociální sféře, znamená snižování platů, znamená poplatky u lékaře, znamená zvýšení školného, které se už u nás platí na soukromých vysokých školách, ale i na státních vysokých školách v podobě tzv. Poplatků za další studium. To znamená, že se lidé v praxi na vlastní kůži přesvědčí, že ne, nebude líp. Babiš není žádný lidumil. O tom se už na vlastní oči přesvědčili lidé z Kosteleckých uzenin. Teď budu tedy citovat z té knižky Žlutý baron.
Když Babiš přišel, smetl celé vedení. Pak lidem snížil mzdy. Když přišel další ředitel, opět je snížil. Schopní řezníci všichni utekli do Rakouska. Původně nás bylo na bourárně 140, dneska je jich tam 25. Komentuje bývalý předák řezníků, který v kostelských uzeninách za Babiše pracoval ještě 3 roky a pak odešel raději do důchodu. Přesvědčí se o tom v případě ANO a její vlády z ODS a KDU-ČSL také celá republika. Může se ale také opakovat něco jiného z toho, co známe z období pravicové vlády. Protivládní protesty. Je možné, že vznikne něco jako nový proalt. Lidé, kteří se 10.5. zapojili do protestů proti Babišovi, mohou být součástí těchto masových protestů. Organizátoré by se ovšem především měli spojit se stranami, které budou proti vládě, především s ČSSD a stranou zelených. Zdá, a pokud ano, tak do jaké míry se protesty budou koordinovat s městskými liberály, kteří zorganizovali demonstraci 10.5. je otázkou, která se nedá rozhodnout předem, je to otázka, kterou musí demokraticky vyřešit nové hnutí. Je ale především důležité, to chci zdůraznit, spojit se s odbory, protože odbory znamenají sílu, která je schopna systém skutečně změnit. Jsou zástupci lidí na pracovištích, kteří mohou zastavit práci, tedy stávkovat. A to je něco skutečně antisystémového. A pokud Babiš říká, chyba je v systému, je to způsob, který můžeme systém skutečně změnit, protože my, na rozdíl od Andreje Babiše, který je představitelem tohoto systému, tento systém změnit skutečně chceme. My říkáme, systém nemá chybu. Systém je chyba. Protivládní protesty vyvrcholily v roce 2012 velkou odborovou demonstrací, na které se zúčastnilo 100 000 lidí. Předseda odboru Středula se tehdy ovšem zalekl vlastní moci a zatáhl za záchrannou brzdu. Je nutné vytvořit širokou kampaň v ulicích, petiční stánky a tak dále, a zapojit co nejvíce lidí. Je důležité, aby organizátoři vyloučili ze svých řad rasisty. Rasismus totiž rozděluje, vytváří obětní beránky, vytváří klamné cíle. Místo, aby vinil ze špatného života privilegované, viní neprivilegované. Masové protesty jsou ale také způsobem, jak se rasismu zbavit. Pokud lidé cítí, že mohou věci skutečně změnit, rasismus se umenšuje. O tom si můžete přečíst knížku Rasismus a marxismus, kterou Socialistická solidarita také vydala o tomto jevu. A je to také nejlepší způsob, jak umenšit islamofobii, která probíhá Evropu jako mor. Buďme již nyní připraveni na tento scénář. Buďte s námi v kontaktu, protože my, jako Socialistická solidarita, se do případných protivládních protestů určitě zapojíme. A aktuální informace, už teď vznikla platforma Zleva proti Babišovi, do které se můžete zapojit. To je všechno. Tak já děkuju Martinovi. A chtěl bych se rovnou zeptat, jestli má někdo nějaký dotaz nebo námět k diskuzi. Tak tady poprosím. Když se zbavíme Babiše, kdo nebo si přijde po něm? Na koho je to dotaz, jestli? Na koho politici si vždycky znal odpověď? Tak se uměte mikrofon. Nespíš na tebe. No. My doufáme, že protesty můžou pozbudit nějakou levicovou vládu. To je krátkodobý horizont a samozřejmě v dlouhodobém horizontu jsme pro samosprávnou společnost. To znamená, že jsme pro společnost rad. To je dlouhodobý. Není o tom, že sám si říkal, že bylo krásný,
na 75. výročí atentátu na Heidricha Kolbe v rekonstrukci a Babiš je ideální cíl. Likvidací Babiše vypadlo celé autoportéto hnutí, už on organizoval jako Eurovert čistě na vůsobských principů, když to zakládá, natypoval aktivisty dohodlí, kdyby když to bylo něco dělat bez ní samostatně, tak už to staro o to, že nemůže. Jenomže síla ANO není v Babišovi, není ani ten členek ANO, je jeho voliči. Ti voliči ho volí z nějakých důvodů. Když se zbaví Babiše, ať atentát nebo politicky, zůstanou jeho voliči, zůstanou jejich důvody, proč volili Babiše. Já jsem si nedávno našel na internetu spis Wilhelma Reicha, masová psychologie fašismu. Méně je docela standardní postav, která hodně budou bavit a hodně veselé. Má tam spoustu trefných postřehů. A když popisoval vzestup NSDAP, německý politický systém, který byl roztříštěný, a nové strany neměly šanci, protože tam nechytali, zavedně vytlačili, tak to vyloženě připomínalo cestu ANO u nás. Konec konců vidíme Maďarsko, vidíme Polsko, vidíme i Francii, kde už sahali nacisti po prezidentském úřadu, jenom zázraky to vzniklo. Vidíme Británii, kde momentálně chybí pořádná figura vůdce Majová, které snažíme to vypracovat, ale to je tam regulární nacismus. Porota složená ze slušných Angličanů řekla, že vražda českého přistěhovalce byla oprávněná obrana. Takže tady jsou podmínky, co připomínají situaci, kdy se dostal k moci nacismus. Je vysoce pravděpodobné, že voliči Babiše jsou podobní lidé v podobné situaci, jako byli voliči NSDAP. A vlastně máme štěstí, že ten Babiš není tak docela Hitler. Já se obávám, že když se zbavíme jeho a nezměníme radikální způsob situaci, ze které řešili jeho voliči a jejich důvody volit ANO, ti lidé zvolí někoho jiného, nějakého jiného vůdce, který bude možná ještě horší. No já si myslím, že je to jako hodně dobrá otázka, jenom podle mého jsme teďka jako v nějaké fázi vynucené volby. Prostě ve fázi, která není nepodobná tomu, v jaké fázi byli Francouzi po prvním kole prezidentských voleb ani lidi ve Spojených státech. A myslím si, že je jako samozřejmě oprávněné se obávat toho, že ta naše vynucená volba nás sice donutí k tomu zvolit to menší zlo, ale potom se nám může zpátky vrátit ještě v nějaké horší formě. Ale i přesto si myslím, že zatímco v téhle chvíli vlastně ještě jako můžeme něco dělat, tak se obávám toho, jak to tady bude vypadat po nějakých, dejme tomu, dvou letech vlády Andreje Babiše. Myslím si, že bude jako mnohem složitější formovat klidně nějakou alternativu ze zdola, protože to tady může jít právě tím samospádem, jako šlo v Maďarsku nebo v Polsku. A Andrej Babiš sice není jako otevřený, dejme tomu, národní konzervativec nebo fašista, klidně, ale současně prostě tu svoji moc bude upevňovat stejným způsobem, jako se v Polsku upevňuje moc skrze omezování ústavního soudu nebo veřejnoprávních médií a stejně tak, jak se to dělá v Maďarsku. To znamená, že já bych jako nemám tu odpověď na to, jestli přijde někdo horší nebo někdo lepší. To je asi ta chvíle, které se máme chopit, ale podle mě je to podstatné je v tom, že ta chvíle je právě teď, protože Andrej tu Babiš tu chvíli nám vzal v roce 2013. A ta chvíle je teď, protože podle mého to může být jako kdyby pozdě a bude to čím dál tím těžší. Protože ta jeho moc bude čím dál tím více prorůstat tou veřejnou sférou i těmi médii. Takže asi tak za mě. No, já bych odpověděl trošku ze široka. Vlastně na straně Andreje Babiše je ideologie. A ideologie je nejsilnější, když jsou lidé pasivní a atomizovaní. To znamená, je skutečně strašně důležité, aby existovalo tady něco jako alternativa z dola, aby tady existovalo něco jako pro alt. Aby se do toho zapojili, do těch protestů ČSSD, kteří můžou získat u těch lidí v tom hnutí kredit. A myslím si, že už jsem to vlastně říkal v tom referátu, že se lidé, pokud bude ve vládě
Babiš, tak se lidé na vlastní oči přesvědčí o jeho politice. A nejenom na vlastní oči, ale na vlastní peněženku se přesvědčí o jeho politice. Jako se o tom přesvědčili v případě Kalouska, že jo? Kalousek strašně ztratil popularitu, když tady byly ty protivládní protesty. No, to je asi všechno. Děkuju. Tak prostor pro další dotaz. Ale. No já si myslím, že tohle ale je tak, jak jsi to popsal, ty výhledy, takže to je fakt hodně ovlivněné těmi posledními dvěma týdny, to znamená od začátku května. Než vlastně Sobotka podal tu demisi, než teda spíš možná tím důvodem jsou ty nahrávky a ta kauza s těmi Cohenovými dluhopisy, tak vlastně do té doby se poměrně vážně spekulovalo o tom, že ANO může vládnout za tiché podpory KSČM. A poměrně vážně se mluvilo o tom, že ANO půjde do koalice klidně s ODSkou. A jako u lidovců tam je to jako vždycky úplně nejasný, že jo. Takže jako já bych spíš řekla, že fakt bude záležet na tom, jak to bude vypadat těch následujících 5 měsíců do voleb. A já jako upřímně sama za sebe prostě třeba v tomhle zrovna ODS nevěřím. To znamená, že já si dokážu představit, že ta koalice může nějakým způsobem vzniknout s tím, že bude třeba strašně záležet na tom, jestli se tam vůbec dostanou starostové z lidovci. Protože to je poměrně zásadní, protože to je najednou 10% hlasů, které se budou přepočítávat na křesla. Stejně tak topka je na té hranici 5%. Jako zřejmě, a současně ani premiér Sobotka vlastně nevyloučil, že by šel úplně napřímo, že by šel do vlády s hnutím ANO. Mu se může stát to, že bude prostě v situaci, kdy bude čelit tomu, že má třeba sestavit prostě vládu s TOP 09 a myslím si, že si je v téhle chvíli jako velmi opatrný, aby řekl, že do vlády s Babišem nepůjde, protože prostě jako jít z pozice lídra ČSSD do vlády s TOP 09 taky není úplně pro voliče příjemné, protože si všichni pamatujeme, že jo. Takže si myslím, že je to fakt jako strašně těžký předvídat, ale jako nevylučovala bych to. No já souhlasím s Gáby, že to je opravdu těžké předvídat takhle půl roku dopředu. Co jsem slyšel, tak TOP 09 se skutečně vyjádřila, že do vlády s Babišem nepůjde. Ale co se týče ODS, tam je to nejistý, no. To jsem takový vyjádření neslyšel. To slyšel třeba od něj musel být vypadat nějakým, nějaký vliv na to dáme, je to vyjádření jako celý ODS. Jako nespolíhala bych na to. Já myslím, že Sobotka řekl, jako, že nevím, jestli se vyjádřilo, ano, ale to Babiš jako minimálně, dokud se nevyšetří ty kauzy. Dokud se nevyšetří jedna věc, a současně také, nebo řekl přímo, že nepůjde do vlády s ČSSD, a pokud by měl být premiérem Babiš. To znamená, že on by šel jako do vlády s ANO, kde by bylo ČSSD tou silnější stranou, ale vlastně to nevyloučilo. Tak jo, díky. Tak nějaký další dotaz? Tamhle vidím. Jak velký význam v jeho ideologii
No, já si myslím, že jsem se toho částečně dotkla, když jsem mluvila o tom, že podle mě jako lidi vlastně jako byli třeba naštvaní na Topolánka a na Grosse a vlastně jim záviděli, že si někdo ukradl ten milion na ten byt nebo že někdo jel na jachtu do Itálie. Ale podle mě jako Andrej Babiš tenhle typ závistí nezbuzuje. A právě jsem to vysvětlovala tím, že on v podstatě se nechová jako okázale bohatý člověk, ale naopak jako člověk poctivý a pracovitý. A ne, nejsem si vlastně jistá, jak jsi to myslel s tou maloburžoazí. No, já se přiznám, že jsem, jo, já se přiznám, že jsem vlastně tenhle pocit jako nenabyla. Já mám pocit, že u toho EET to byla vlastně taková jako celospolečenská zhoda, kromě lidí, kteří hájili to, že daně se zkrátka mají platit, ale tam mě to spíš přišlo, že EET jako vlastně naštvalo většinu lidí, možná ne ani tak proti té maloburžoazi, ale právě proti prostě lidem, kteří jako mají svoje peníze v daňových rájích. Prostě proti oligarchům, který ty daně neplatí, zatímco každý jako malý podnikatel ty daně platit musí. A myslím si, že právě se nenáhodou se vyzdvihovaly takový ty příklady těch hospodských obchů, těch hospod prostě na vesnici, kde je tam jenom jedna, která se drží tak jako tak a EET je má zrujnovat. A myslím si, že jako většina lidí jako to pociťovala jako nějakou, jako nějaký prostě celospolečenský problém, že ten Andrej Babiš se snaží tyhle lidi likvidovat. Já přiznám si, že tenhle pocit jsem nenabyla, tak jak to vysvětluješ. Jasně, no, tak potom na to se asi jedně reagovat tím, co už tady bylo zmíněné, a to je prostě tou zásadní kampaní konec levné práce a tou spoluprací s odbory, no. Ale nějaký jako hlubší vysvětlení pro to asi nemám. Děkuju. Další se tamhle Honza chtěla něco zeptat? Majo? Ale asi bych nesmohl říct, že tam je nějaký podvodník.
fašismu nebo nějaký projekt, protože klasický fašismus byl obrannou reakci pro kapitalismu, který je svým hodnotí, nebo se mi to zase sám to velmi nedá dneškem srovnat, protože historicky je jiná situace. A myslím si, že je hrozně důležitý se teď jako angažovat, vytvářet nějaký osobní, která bude schopná povolbat, když přijde nějaký šok, která je podvěd svobodního výsledku, a bude schopná jako první začít svalovat a bude za to protože jsme dostali do nějakou teď jako proč proto, že vlastně ty protesty budou většinou lidí, které by se potřeba vstoupit na určitýma lidma, budou prostě odmítnutý jako záležitost, jako velkoměstské snovu, že protože ta je kritika, která se dneska odehrává, demonstrace je prostě moralistní, jo? To je prostě to strašně objektivní a nejde to k jádru věci. To znamená, ale ta lidská pravda by měla zasnívat a nějak zase toto co nejdřív, jako se dá dohromady, aby se to vytvářet. A ten moment, který je důležitý, bude podle mě povolbat, když uvidíme, jak budou rozdělené karty a bude se teda tvořit nějaká nová vláda, na kterou se teda osobně bude se těšit. Díky. Chce někdo reagovat z panelistů? Jenom na ten rozdíl od fašismu. Fašismus je typický tím, že vytváří, já nevím, já znám anglický termín, stormtroopers, no, jako že vytváří v ulicích, vytváří bojovky, který napadají odboráře, napadají levici, napadají geje, a napadají levičáky a tohle prostě Babiš vůbec nedělá, že jo, to prostě není fašistický hnutí. No, podle mě jako, tak jak to popisuješ, jako ty lehké změny zprava a zleva, ale sociální smír, tak já si myslím, že jako klidně možná legitimní ptát se, jestli třeba za toho Babiše jako většině lidem nebo aspoň té spodnější vrstvě prostě jako třeba nebude relativně dobře, třeba líp, než by bylo za pravicové vlády, jo. Protože on zase, aby se udržel u moci, tak nebude dělat jako žádný radikální kroky typu Nečasova vláda. Jako ostatně tohle už nedělá ani pravice, protože si je vědomá toho, kam je to dovedlo, že jo. Takže vlastně mě jako nenapadá, jak jako jinak k tomu přistupovat, než upozorňovat na to, jak se choval v téhle vládě, jak jako blokoval nějaký zásadní věci, ten zákon o sociálním bydlení je třeba úplně skvělý příklad, nebo právě jak přistupovat ke svým vlastním zaměstnancům. Ale současně jako je pravda, že nečekám, že by Babiš jako vstoupil do vlády a začal tady dělat nějakou jako echt pravičáckou politiku. Díky. Tak nějaký další dotaz nebo komentář? Poprvé. No, prosím. Já jednak mám trochu strach z toho čekat, až nastoupí vláda, Babišova vláda, aby nedopadlo jako, zase se budu dovolávat, jak se říkali komisi, čím může tím lépe. Čekali, tak dlouho čekali, až se ti Lumpové znemožní, až ti Lumpové znemožní všichni. Ale zároveň nevím, jak tomu Babišovu nástupu, respektive jak se říká něčemu možná ještě hodně Babiš zabrání, protože jsem tady tu takovou cepa levicovou poušť. První chyba byla, nebo první prohra, to jak se odbory zalepily generální stávky, tím rozpadlo poslední protivládní hnutí, protože asociální vláda zůstala v moci, a vznikla tím příležitost posléze jich odstranit na základě korupce, čistě moralistní argumenty. V zápětí se politicky víceméně stáhl Koval. Ten se zalepil toho, že by se měl transformovat na politickou stranu, na ty doba dovole, a tím vytvořil prostor pro ANO. Toho se chopil Babiš, vytvořil holding ANO, následovala akce státních zástupců proti spolupované Nečasově vládě, a levice byla z toho pádu vlády a nástupu něčeho nového vytlačena. V součinnosti s prezidentem Zemanem pak uspělo ANO ve volbách na útok sociální demokracie. A konec konců, ta sociální demokracie, která je nakažená prajerismem a je prolezlá korupcí, je tady dneska jediná významná levicová síla, protože pro ANO se nic levicového nestalo, ten se rozplynul.
socialistická směr se taky nějak zázrak nerozhostavání, to jako je dneska ve Francii melanchonované podajná Francie. A kde tady je něco, z čeho by se nějaká taková lidská skvěla vytvořila? Ono. I kdyby sociální demokracie přežila nějakou ty maškence a podobné věci, tak stejně je to jedna strana a nějak zvlášť silná. Zároveň se ještě úplně nerozmysleli, jestli opravdu chtějí být levicový. A vypadají, že stejně podbudují takovou stranu městí intelektuální. Kde tady se najde nějaká další levicová síla, která by nám pomohla vybudovat něco lepšího? Nejsou různé pravičářské projekty a se jim stávají. Jo, myslím, že to je skvělá otázka. Tak já mnohem s nadzajícím souhlasím, opravdu mnohem. Naprosto si myslím, že není pravda, čím může tím lépe. To prostě já nechci, jako čím může tím lépe, s tím nesouhlasím. To se prostě dotkne mé peněženky, ty škrty případné pravicové vlády. Prostě nám budu, já pracuji ve státní sféře, že nám budou opět jako snižovat plat a to já nechci. Takže já uvažuji o tom, že budu nejspíš voliči SSD, ale to, co budu hlavně dělat, tak se zapojím do té levicové platformy proti Babišovi, no. Jako zleva proti Babišovi. Prostě budu, podle mě volby jsou nějak důležitý, ale nejdůležitější je skutečně aktivita jako zdolat, no. A to je podle mě jediná cesta, no, jediná cesta. Jako jak prostě tady všichni sedíme, tak prostě nějak se zapojím do nějakého živého hnutí. A ano, je tady poušť, no, ale už tady jako začínají nabíhat debaty o nějaký nový politický levicový straně. Bylo by to super, kdyby vznikla, no. Jo, tak jako není to super, jasně, že ne, ale mně to přijde, že jsme vlastně v takovém tom období, kdy po celé té Evropě byla poměrně velká naděje v souvislosti s Podemos a se Syrizou. A pak najednou přišel takový strašný ústup, hlavně letos v souvislosti s Trumpem a s Brexitem. A zase na druhou stranu, jako to vzbuzuje spíš jako takový hodně velký pesimismus, ale na druhou stranu prostě do té doby bylo nemyslitelné, aby najednou takřka ve druhém kole mohl být někdo jako Bernie Sanders ve Spojených státech nebo Mélenchon ve Francii. Takže mně vlastně přijde, že ta situace to nejenom teda u nás, ale vlastně v té Evropě nebo na tom západě jako nemusí být až tak pesimistická, jak se zdá. A doufejme, že tam ze zdola vznikají nějaký nový alternativy. A u nás, já bych vlastně nakonec jako ČSSD nepodceňovala. Má teďka kolem nějakých 15%, dobře. Současně ale ta krize ji podle mě do velký míry nějak jako sjednotila. Já si myslím, že vlastně znovu potlačila takový to haškovský, zemanovský křídlo. Takže teď už se tam jako nenajde prakticky nikdo, kdo by aspoň otevřeně podporoval Miloše Zemana. A Sobotka už odvážil mluvit o tom, že ČSSD by měla postavit vlastního prezidentského kandidáta, což do té doby nedělal a jenom se vymlouval na to, že bude vnitrostranický referendum. A současně je to hlavní strana, která prostě toho Babiše může porazit ve volbách. Nevím, jestli to dokáže Bohuslav Sobotka, myslím si, že by to dokázal Středula. A to znamená, že třeba pro mě vlastně ten poslední rok, jako kromě toho vzestupu Babiše, pro mě byly dvě zásadní jako pozitivní věci. A první je opravdu ta kampaň Konec levné práce, kdy jsem měla pocit, že se tady téma minimální mzdy dostalo do veřejného prostoru víc než kdykoliv předtím. A potom to byla ta politika bydlení. Jako tady se prostě pár aktivistům podařilo málem prosadit zákon o sociálním bydlení a dělat tady jako poměrně úplně revoluční kampaň. Takže já si myslím, že jako je hlavně jako potřeba nějak jako si neříkat, jako vlastně nevíme, koho volit, protože ty strany jsou stejně stejný a nic se jako nezmění, ale tak jak tady říkal jako kolega, já tady vlastně nějaký to podhoubí jakoby vidím a asi je šance vzít si toho Andreje Babiše jako toho hlavního soupeře, protože vlastně pro koho jinýho on je hlavním soupeřem než jako ideologicky pro levici. Protože člověk, který stělesňuje úplně to všechno, co nenávidíme na tomhle systému. Já ještě doplním. Já souhlasím taky s Gáby, že bych to taky neviděl tak pesimisticky.
zejména co se týče Západu, já jsem slyšel takový bon mot, na každou Le Pen je tady Mélenchon, na každou Terezu má je tady Corbyn a na každého Trumpa je tady Sanders. Jo? Prostě není to tak úplně pesimistický. Díky. Tamhle, Vojto, ty se zhlásil? Tak, povídej. No, já to nechci úplně předjímat, já jsem schválně zdůrazňoval se na referátu, že to prostě musí vyřešit to hnutí, tu otázku, a že to je nejdemokratičtější, jediný demokratický způsob, když to prostě bude debata v nějakém širším hnutí. A nechci to teda předjímat, já si myslím, že do nějaký míry by byla možná i koordinace těch demonstrací, to je můj osobní názor, zatím teda, jak to vidím, možná se může změnit. S těmi lidmi, co dělali tu demonstraci 10.5., ale za podmínky, že to bude rovnoprávná spolupráce. To znamená, že tam levice dostane prostor na těch demonstracích. No, tak to nedej bože, abyste si donesli vlajku se zaťatou pěstí, ty. Ale... Já jako úplně na tohle nemám odpověď, ale možná k tomu mám jako takovou malou paralelu. Vlastně, když se vydávala ta knížka a celý ten proces kolem toho, tak najednou se začaly objevovat spojenci, o kterých by člověk vůbec netušil, že můžou být spojenci. A přiznám se, že o nějakých z nich bych ani nemluvila, že jsem pyšná na to, že muži jsou spojencema. Jo? Ale najednou se vlastně začali ozývat lidi a vlastně i na ty promítání a na ty diskuze chodí lidi, o kterých by člověk jako vůbec netušil, že by přišli, protože třeba bytostně nesnáší levici a denní referendum, jo. Ale jsou to nějak jako ochotný překousnout a nějak si cení té práce. Já nevím, jestli to může být jako nějak podnětný pro to, jak má vypadat ta demonstrace. Ani neříkám nutně, že bychom se najednou jako měli nějak jako spojovat nebo něco. Ale myslím si, že tady fakt vzniká takový odpor průřezově společností od fakt jako vysloveně hodně bohatých lidí, kterým chodí ty zajišťovací příkazy a mají firmy v exekuci, protože si Andrej Babiš zrovna vybral a daňová správa je nemá ráda. Až prostě po ty zemědělce, třeba z té jižní Moravy, až po ty malí podnikatele, co nemají rádi EET, až prostě pro lidi, kteří pracují třeba za těch strašných podmínek v těch Babišových závodech. A mně to vlastně jako přijde, že je možná škoda tohohle potenciálu nevyužít. Asi je potřeba myslet na to, že nechceme být apolitičtí, že nechceme, aby to vypadalo jako ta demonstrace na tom Václavském náměstí, ale přijde mi, že má jako potenciál z toho být něco většího. No. Jo, tak já děkuju. Já teda si položím vlastní dotaz, jestli to není střet zájmu náhodou. Já bych úplně jako nesouhlasil, tady se tak nějak jako upínáme na to ČSSD, ale já jim prostě nevěřím, jo. Za prvý teda oni, že oni v té vládě s ním teďka seděli, oni de facto jako politika prostě stvořili. A je pravda, že teďka se tváří jako poměrně přijatelně, ale jako musíme si uvědomit, že jim prostě teče do bod, jo. Že oni vlastně chtějí zpátky ty hlasy, který jim sebral Babiš, chtějí vlastně oslovit ty lidi, který on oslovil líp. A mám prostě strach jako ze dvou věcí. Jeden, že se tohle obrátí zpátky, jako pořád tam máme Chovance, že jo, není pravda, že to hnědý křídlo je úplně vlastně pryč. A bojím se prostě toho, že když se lidi moc upnou na to, nebo levice, když se upne na to ČSSD, takže se ti vlastně zadusí jako vznik nějakého to autentického hnutí, jo, že
jestli by to nebyla další promarněná šance, jestli by to nebylo prostě celý to kolečko znova, protože já mám obavy, za mě teda už jako kredit poměrně ztratili v tomhle směru. Jo, je hezký, co teď dělají, je hezký, že spolupracují víc s odborama, je hezký, že se aspoň na oko snažili prosadit sociální bydlení, ale nevím, no, jestli na to chcete nějak reagovat. Možná jen krátce, já chci spolupracovat s levým křídlem ČSSD, respektive s levým, autenticky levým, že jo. To znamená, Chovanec nepůjde do těch protestů, jako nebude organizovat protesty proti Babišovi, že jo. Prostě jako... No a ty strany zůstane, bude ministr. No já si přiznám, že moc nemám v oblibě takový ten argument, že s nima ČSSD seděla 4 roky ve vládě, protože podle mě vlastně jim jako po té Nečasově vládě, po těch volbách, jako za stolik variant nezbývalo za prvé a za druhé tady přece v té době vládla poměrně jako celospolečenská shoda, že Andrej Babiš zas takový žádný zlo není a že vlastně zas takový žádný problém s ním není, jo. Takže já bych je z tohohle až tak přímo nevinila. Zde je třeba vinit z toho, že Sobotka nějak nezareagoval už po té kauze Čapí hnízdo, jo. Na druhou stranu prostě zase jeho odpovědi, že té vládě se dařilo. I když teda v případě toho zákona o sociálním bydlení je to samozřejmě i chyba ČSSD, to si nesmíme nalhávat, ale té vládě se prostě dařilo jako prosazovat nějaký pozitivní věci a ten Babiš jako jim spoustu věcí odkýval, ale asi tak, jako, takže tady ten argument bych jim jako úplně nutně nevyčítala a samozřejmě, že Chovanec a všechny tyhle problémy tady jako tady dál zůstávají a asi to není tak, jak jsme doufali, jo. Prostě za ten rok jako Sobotka prostě odvolal Dienstbiera, teďka odchází Válechová, takže aspoň navenek to progresivní křídlo tam prostě naopak jako mizí, než že by tam jako bylo podpojovaný, jak se zdá, jo. Nevím, no. Je to podle mě jako ČSSD vlastně nebude mít jinou možnost, než po těch volbách, ať už bude ve vládě nebo nebude, něco se sebou zásadně udělat. Já vím, že už to jako opakujeme pořád dokola, ale prostě dopadne jako ODSka, no, jako vlastně, já na to jako nemám recept, no. Děkuju. Tak jestli tady se asi Honza, jsem ještě někoho nepřehlíd, kdo se ještě neptal. Sonja? Promiň, já jsem dal si mimozorný pole, já jsem. Jo, já bych se jenom chtěla vrátit teda k tomu, jako jsem se teda jakoby spojovat. Jo? Tady předtím zazněla ta otázka, jako co bude teda jako potom, jako v případě teda, že by ten Babiš se stal prostě premiérem, jo, dejme tomu, tak jako já si třeba myslím, že kdybychom se spojili s těma liberálama, tak potom by jako opět mohli prostě legitimizovat prostě nějakou vládu, prostě který by se figurovala TOP 09, protože ty liberální protesty přesně jako týhle tý straně, nebo dejme tomu, nejen na konkrétně týhle strana, jako by tady tomu okruhu, dejme tomu politického směru vlastně hrajou strašným způsobem do karet. A zvlášť vlastně v případě, že skutečně ten Babiš by nedělal nějaký prostě extrémně ty neoliberální kroky, jo, kdyby se ta vláda jeho byla pravicovější, ale nebyla tak pravicová, jako byla třeba Nečasová vláda, tak prostě by nebylo tak jakoby zřejmý, jak má teda vypadat ta opozice. A že tím, že bychom jakoby legitimizovali tady tyhle liberální protesty, tak bychom si mohli potom vysloužit prostě právě ještě víc jako neoliberální vládu, než ta jeho, a znovu třeba vrátit tu topu, která teďka přespomírá, znovu jí dát argumenty a znovu jí vlastně vrátit do sedla. Takže já si naopak myslím, že bychom se měli naopak prostě snažit nějakým způsobem odlišit, aby se skutečně byli to veřejným prostoru odlišitelný tady od těchto protestů, i když samozřejmě jako budeme menší, nebudeme tak vidět, nebudeme mít ty vlastně populární osobnosti na tom Václaváku, ale že je to jakoby nezbytný, protože jakoby spojovat se úplně jakoby napříč jako nedává úplně moc jakoby smysl, protože jako tam jsou proti sobě ty zájmy prostě protikladní. A to vítězství prostě by se brali prostě oni a ne my nakonec. Prostě jak se bychom vlastně posloužili skoro jako užiteční idioti. Jako. Jo, tak já musím o reakce. No, bude to asi to je vouzečné, no, to spojení. Jako na jednu stranu asi by to byla legitimizace, ale na druhou stranu my to můžeme nějakým způsobem posunout doleva. A přinést do toho sociální rozměr, že jo, a politizovat to. A ten sociální rozměr, to je strašně důležitý, že jo, ten tam prostě na tom Václaváku vůbec jako nezaznívá.
No, já si zase jako možná myslím, že není úplně dobrý, aby jsme si to vždycky, tak ten Václavák byl specifický, to bylo fakt úděsný, ale aby jsme si to jako, tak jako redukovali na tu Topku a na toho Kalouska, jo. Podle mě vlastně to dělá správně Babiš a myslím si, že my i my k tomu máme taky tendenci, jo. Jakože to, jako Topka má teďka v průzkumech 4,9, to jako není zase tak moc voličů, jo. Jakože když jsem mluvila o tom spojování napříč společností, tak jsem tím nutně nemyslela, tak zřejmě tam dojde Dominik Feri, ale nutně jsem tím nemyslela jako nějaký jako spojování se Stopkou, jo? I když samozřejmě souhlasím s tím, že to může být protichůdný. A k tomu, jako, k, tomu k té vládě samé, tak podle mě jako vlastně to, co chce Andrej Babiš, je být ve vládě. Andrejovi Babišovi je úplně na nic být v opozici. Andrej Babiš je prostě politik, který potřebuje mít kontrolu nad tou státní správou. To znamená, on nechce dělat politiku opoziční důslednou. A podle mě to je jako vlastně v něčem jeho slabina. Protože podle mě vlastně, když se podaří utvořit vládu, ve které on nebude, tak se může poměrně rychle, pokud se to provede efektivně a v nějaké jako shodě, klidně na příštím pravolevým spektrem možná, podařit prostě reálně omezit všechny ty toky a ten jeho vliv, který on v té státní správě si za ty 4 roky udělal. A to já vidím jako, jako vlastně velkou šanci. Současně podle mě jsme tady vlastně zapomněli na jednu věc a to, že pro mě vlastně ještě důležitou součástí toho formování jakékoliv koalice, ať už na protestech nebo na půdu jsou nějaké vlády případné, je to, aby ta vláda, dejme tomu, byla proevropská. To je podle mě vlastně třeba já, kdybych byla ČSSD a chtěla se spojovat s TOP 09 a třeba bych to doporučila i Zeleným, kdyby se na to už padlo, ale když uvažovali o tom, že by když jednali s TOP 09, aby tu spolupráci, a tím vůbec neříkám, že to schvaluju, poslední, on za Majíček by mě zabil mimochodem, ale aby tu spolupráci prostě definovali na tom, že to jsou pro evropské strany, že máme v současné době dvourychlostní Evropu a že zkrátka Česku ujíždí vlak a že už s náma v té Evropě prostě nikdo nepočítá. A Německo už nás v podstatě, i Francie už nás v podstatě úplně zavehlo. A o euro už se vůbec nemluví, takže... Takže to mně přijde jako kdyby moment, že vlastně jako je potřeba dál jako patřit do té Evropské unie a prostě jako mít tu pro evropskou politiku. A to tady zase jako spoustu stran nedělá a ano, to určitě dělat taky nebude. Děkuji. Někdo další? Jasně, jo, tak prosím, děkuji. Jo, já teda chtěl říct, trošku zvláštní ta myšlenka, jako by určitě na evropské EU vládu, nebo jakým způsobem si vymezil na tomhle s tom, proti Babišovi. Babiš jako je proti evropský, to se mi nezdá, on je součástí vlastně toho liberálního tábora, pokud se nepletu v Evropském parlamentu, má tam lidi jako je Telička, jsou lidi, kteří byli vysloveně, jakoby prostě motorem toho, když se jako naše země dostalo do Evropské unie, což jako, nevím, jestli je něco, co je dobrý, ono v dějinách, jo. Takže nevím, jako to všechno zrovna to postavit mladým způsobem. By to vlastně říkalo, ale vlastně přece ten spor se vede právě o to, jaká ta Evropa má být, jaká má, jak má být Česko, jaká má být Evropa. Jestli neoliberální, jestli pravicová, jestli národně konzervativní, nebo jestli má být prostě sociálně demokratická, co to je ta dneska vyště znamená, a nebo jestli prostě musí projít nějakou zásadní transformací a prostě jít úplně jinou cestou, že jo. Takže v tomhle směru jako je prostě spojovat se napříč pravo, levě, vůbec nic nevyřešilo, to je vůbec na žádnou z těch zásadních otázek, který prostě ty lidi trápí a kvůli kterým tady ty Babišové a podobní vznikají, by nevyřešilo. Jo, já jenom podotýkám, že to byl typ strategie nebo třeba retoriky, kterou já bych v takovým případě možná zvolila, ne že bych si tohle vysloveně přála. První poznámka, jako Telička není v Evropském parlamentu kvůli tomu, že je pro evropský politik, Telička je tam, protože je bývalý lobista. A Telička je tam, protože tam Babišovi lobuje za dotace v zemědělství. To je první věc. Druhá věc je to, že tam úplně nejde o to, jako jestli má Babiš pro evropskou nebo proti evropskou retoriku. Jde prostě o to, že Babiš je v Evropské unii i v té jako neoliberální části naprosto nenáviděná osoba. Prostě s kýmkoliv se bavíte z těch vyšších patér, tak oni v podstatě jako nejde o to, co si Babiš myslí o Evropské unii, ale co si Evropská unie myslí o Česku skrze Andreje Babiše. Jo. No v podstatě
funguje ten jednoduchý mechanismus, kdy se ta Česká republika odepisuje, protože je pro ně naprosto nepochopitelný, jakože by tady mělo vládnout někdo typu Andreje Babiš, protože pro ně je to prostě ne, že vás vyloučí, nevyloučili konec konců Maďarsko, ale je úplně zřejmé, že celý ten region po nástupu Andreje Babiše se dostal do té uzavřené Visegrádské čtyřky, která prostě z té Unie je vylučovaná. A já tady samozřejmě jako nehájím současnou podobu Evropské unie a myslím si, že je jako potřeba ji zásadním způsobem zreformovat a že tady už dokonce vznikají hnutí, které se o to napříč celou Evropou pokouší. Na druhou stranu je potřeba prostě vždycky říkat, jako, že neodmítáme z principu Evropskou unii, ale kritizujeme tu její současnou podobu a snažíme se o nějakou její reformaci. Jak to konec konců třeba dělal vlastně i ten Mélenchon, jo, který v tomhle byl nejradikálnější a pohrozil tím vystoupení, což Corbyn třeba neudělal. Ale jako takhle k tomu třeba jako přistupuju já. No. Díky. Tak ještě nějaký dotaz? Levicový program pro drobné podnikatele. No. Já jsem radikální socialista. No. Já odmítám kapitalismus jako takový, jako systém, a drobné podnikání je pořád ještě kapitalismus. No. Ať malé nebo velké podniky, pořád je to kapitalismus, pořád je to odcizení. Není to samospráva. No. Já jsem pro samosprávnou společnost. No. Já nechci kapitalismus. To je... To by asi bylo na jinou debatu, no.
Tak, jo, promiň, Janka, aby nechceš reagovat. Dobrá. Honza Majíček už dost dlouho čeká, tak já ho nechám zeptat. Jak viděl jsem ruku tamhle a tady je to tak? Jo, takže jsi tak vyžadoval. Dobrá, tak tady dám prostor. Ne, aha. Tak Petr. Jo. No, já jsem se vlastně chtěl zeptat, jak vnímáte, ono to tady částečně zaznělo, ale jak vnímáte tu roli ČSSD, protože podle mě vlastně do velké míry toho Babiše legitimizovala tím, že se s ním šel do vlády, tím, že vlastně v současnosti úplně nezvládá reagovat na tu vládní krizi tak, aby byla uvěřitelná ta kritika zleva. A je taky otázka, jestli ta kritika zleva od ČSSD vůbec přichází, protože já jsem úplně si nevšiml, že by se na Babišovi kritizovalo to, jakým způsobem je vlastně asociální a spíš vlastně ČSSD do velké míry rekapituluje to, co zaznívá i na těch demoškách, proč proto a tak. A to teda je nějaká kritika toho střetu zájmu, což jsou jako závažné věci, ale přeci jenom to pro mě třeba není dostatečná kritika zleva Babiše. A taky je s tím souvisí ta otázka, jakou roli ty ČSSD a nějaké skupiny napojené na ní mohly mít v budoucnu v té platformě proti Babišovi, když to tady několikrát padlo. A jestli vlastně jsou spíš právě, jestli nejsou jako bezzubí vlastně v tom postoji Babišovi a jestli spíš vlastně nebudou artikulovat, no tak. A jestli není tady potřeba spíš jako kritizovat to skutečně zleva a ne jenom jako tou kritikou, která je vlastně středová, dejme tomu, nějaká jako věcná, ale ne politická. No a já teda myslím, že ta podobná otázka velice už tu zazněla ode mě, ale Petr jí řekl hezčí, tak jestli to ještě můžete nějak doplnit. Třeba dáme hezčí odpověď. Tak, třeba o té alternativě skutečně. No roli ČSSD, já jsem prostě proto, aby se tam zapojila ČSSD. Ale jako zapojuje se, zatím se zapojuje jako levý křídlo ČSSD do těch protestů. A role radikálních socialistů je prostě posouvat to, co nejvíc jako doleva. Ale my prostě potřebujeme spojence. My prostě potřebujeme, aby to bylo co nejširší to hnutí, že jo. No já úplně se necítím v té pozici promlouvat o tom hnutí, kterého teda ani nejsem členem, jo? Takže to úplně nechci, ale já si myslím, že to, co ty tady popisuješ, se třeba snaží, nebo to alespoň říkají, dělat zelený. To znamená vlastně nejenom kritizovat Babiše, ale i tu vládu jako takovou. Já si myslím, že máš pravdu v tom, že dostatečně nezaznívala ta kritika zleva Babiše, ale podle mě proto vlastně ještě nebyla příležitost. Podle mě jako do téhle chvíle, a my se přece bavíme o pár týdnech, jo, kdy se ta krize vyhrotila, v podstatě Sobotka byl ten hlavní, kdo vystupoval. A on vystupoval prostě v roli premiéra, on vystupoval v roli šéfa vlády. To znamená, že on mluvil spíš jako hodně formálně, upozorňoval na to, že má ty legitimní důvody pro to požadovat odvolání Babiše, ale v podstatě ještě nezačal dělat tu kampaň. Jako takovýhle pocit já z toho mám. Jestli by teďka to, co má, a taky zbývá jako 5 měsíců do voleb, že jo, a nejde jenom těch 5 měsíců vést na nějaké antibabišovské retorice, ale ČSSD bude muset přijít podle mě ještě s něčím zásadním, jako byla třeba ta progresivní daň. To znamená, že si myslím, že jejich snaha by teď měla být, a myslím si, že tak o tom i přemýšlí, že budou prostě ukazovat, že ano je pravicovou stranou. Takže tohle je podle mě jako ta strategie, o které se tady bavíme, jako která nás jako ještě teprve čeká. No. Díky. Tak teď dám teda prostor znovu Honzovi. Ministra financí za ANO, který je jeden z neotevřených
pravicový politik, ano. A tedy vlastně jsem mluvil o korporátní historii, že vlastního ministra jako citovat například, když to je jako pravičák. To přesně. Takže jakoby, ten argument o tom setrvávání s Arabem vládě je jakoby, je pořád nějak relevantní, protože pořád jako fungují, na to fungují, jsme znali, a i v tom roce 2013 byla samozřejmě jiná alternativa. Tato stranou, stejně jako tyhle stranou, jako ten prováděný potenciál, který se zde o ty kalouskovské, které se vlády měla, ale případně do úspěšné kampaně. Ale já jsem chtěl vrátit k tomu hnutí. Já se rozhodně s tím, že jsme se měli snažit o demonstraci, které třeba neorganizujeme, ale tak tam promlouvat, srozumitelně, jak jsme jasný, a jako prostě těch hegemonních hlasem, jako tam nezůstala tohle, jako, když to tak nazvu, jako to vybrání vnitrání, jako korupce a morálka a tak dále, ale by tam prostě zaznívaly ty témata. A hodně mi podpořil jako ten postřed, co říká dávě, že jsem jako se často objevují nečivým spojit, to je jak se víte, podlačky vehní, a když řeknu, že hnutí proti vládě, jako jedni z takových nečekaných spojenců, byly policejní odbory. Policejní odbory jako korporáři, kteří byli až vali, že prostě vláda škrtá, tak to bylo odbory jako jeden z těch aktivních odborů, ty policejní odbory. Jako nikdo z nás nečekal, a tady jsme byli i rozpačíky z toho, když nás když jsme s nimi vyjednávali spolupráci. Takže opravdu můžeme jako najít, nečekat spolupráci. Takže otázka je, ty protesty, že tam jako můžu zajít programu, jestli se shodneme, nebo se neshodneme. Ale to je prostě otázka, kterou budeme řešit, až sedneme, uvidíme, kam tam dál to znamená, já bych si jako nezavíral dveře dopředu, ale jestli by stavěl požadavky, které chceme nechci nemyslet zpěchat a neomazovat bych se, zároveň bych měl na paměti, že prostě to třeba ten široký hudí, který bude se povolat, že Andrej Babiš je nějaký projev toho systému, hlubší alternativu, která třeba by byla kvalitní alternativu. Tak díky, poprosím o reakce, jsou-li. Já si myslím, že vlastně třeba strašně dobrý moment na tom Václaváku. Pro mě osobně byl, když tam byl ten rada s Janou Moravcovou. Protože najednou to bylo úplně nesrovnatelné s veškerýma těma dalšíma projevama, které tam padly, jo. Že on je přesně ten typ člověka, podle mě se mu to třeba daří i v tom filmu vlastně nějakým způsobem, který dokáže promlouvat k úplně jiné skupině zleva a prostě vlastně je vlastně jako strašně dojemný s tím svým popisem vztahu k té půdě, který má jako ten zemědělec a který mu vlastně ten Babiš čistě kvůli svýmu zisku ukradl. A myslím si, že pro mě to byl vlastně jako jeden z nejsilnějších momentů na té demonstraci, kdy on tam vlastně úplně jako selským jazykem popisoval, v čem je ten problém s Andrejem Babišem a byl velmi uvěřitelný. A myslím si, že tam tak jako byl docela velký aplaus, že lidi na něho reagovali velmi pozitivně, až mě to vlastně jako, neříkám, že Bohumír Rada je jako levičák, jo, ale myslím si, že je přesně ten typ člověka, který o tom dokáže mluvit jako z toho úplně jiného pohledu, který na těch liberálních demonstracích většinou chybí. Takže to mi jenom jako připomnělo, když jsi mluvil o tom spojování. Díky. Hlásil se tady Nikola a ještě avizuju, že to asi bude předposlední otázka, tak se pak neváhejte přihlásit. Já jsem chtěl si říct částečně to, co řekl Honza teďka přede mnou s tím pilným. Ale jenom taková opravdu, když to řekneme, třešíčka, která by se samozřejmě dala vytušit. Protože si myslím, že je jediná správná cesta, jak by postavit to Prahu je levě, jednoznačně poukázat prostě právě třeba těch návrzí, které neprošly různých důvodů, ale taky ta ČSSD moc potom dál v tom sama nedělala, tak už to byly zdanění církevních zlodějiny, kterou způsobil Nečas se svým ansámblem, s těmi malcima dalšíma, nebo to byly třeba jako sektorový korporátní daně, které taky vlastně se nerealizovaly. Že tady ta možnost, jakoby tady tím způsobem to postavit je, ale já se obávám, že ČSSD vlastně není schopná jakoby se tady toho z toho nějakým způsobem efektivně chopit. A to z mnoha důvodů, ale faktem je, že teďka můžeme sledovat neustálý veletoče a vlastně nikdo neví, jak způsobem se politika ČSSD bude vyvět v řádu nejbližších týdnů, a to špatně.
řádu nějakého nějaký dalšího období. Já myslím to období od těch krajských voleb, který opravdu ČSSD vystupoval za nich. Jako pokud teda samozřejmě nebereme v potaz, že potom si podařilo získat handlování několik jako hejtmanických postů, což jako jedno úspěch jejich vydávačů. Ale v podstatě opravdu propadla. No, co jsme byli vlastně od té doby svědky? Například se řeklo, za to můžou hejtmani, na či se odvolali ministři jenom za ČSSD a na ty další ministry třeba za ANO a nebo za Lidovce, kde se vyčel ten Herman a tyhle tím, taky jsme sami. Pak se vyhlásilo, budeme se orientovat na městského liberálního voliče a PISO podepsala se Lidlerce, jakoby potřebujeme tady Čínu a myslíme to prostě něco, co jakoby není úplně souhladu s tím, co vidí liberální volič z města, který nemá tu potřebu tady mít čínské investice, nemá tu potřebu třeba tady mít jako nový pracovní příležitosti, dejme tomu, jsou-li spojeni s těma čínskými investicemi, ale má úplně jiný vidění světa. Jo? A takovýhle přemetu bylo vlastně poslední právě tady ten, o kterým tady jste vlastně taky trošku mluvili, když se vlastně jako by nový manažer, nový vlastně místo předseda ČSSD a zároveň manažer pro nadcházející volby, úspěšný komunální politik Jan Birke z Náchoda vlastně vyslovil v tom duchu, že se právě postaví teda ta kampaň pravolevě a že se bude skutečně protlačovat levě svý témata. A ČSSD jakoby udělal tu vlastovku s tou progresivní na jak to dopadlo. To bylo zase propadlo, zase neuspělo. To téma prostě vyšumělo, nedokázali to vůbec zvládnout. Vyhlásilo se to bez jakýkoliv koordinace. No a teď jsem slyšel pana Birkeho, že řekl, bohužel tu budeme se opustit, tady nám pan Babiš nabil a uděláme kampaň a to heslo hlavní bude prostě ten hashtag, nebo jak se to jmenuje, družbeček, Babiš lháč. Takže prostě znovu další volet. Tím se ale nedá pracovat. Ta pohle prostě cesta, když je tou cestou, jo, prostě z těch 20 na těch 15 a těch 12, už nemíš pracovat. Jo, tak díky. Prosím stručnější reakce. No já s tím jako v zásadě s tím souhlasím, tak jak jste to řekl v té kostce. A asi jako taková vtipná glosa je, že když Andrej Babiš posílal ty svoje inzeráty do novin s tou zalepenou pusou, tak na stránkách ČSSD viselo info z akcí 1. máje, jo. Takže asi takhle vypadá jako PR Lidového domu, jo. Takže já samozřejmě s tím souhlasím a souhlasím s tím, že i ta strategie zevnitř jako je taková dost občas, ta komunikace je dost zmatená s tím, že ta progresivní daň jako vlastně do velké míry fakt nevyšla. Ale upřímně si myslím, že to není jenom jejich neschopnost, ale já jsem byla třeba neuvěřitelně překvapená reakcí všech médií. A jakože když jsem se dívala na ten tiskový monitoring, jak se pokrývala progresivní daň, tak v podstatě i ze strany Práva, levicových novin, v podstatě úplně ze strany všech, to bylo jakýsi odmítání. A spoustu těch článků bylo jako fakt jako zavádějících až lživých. A nevím, jestli je to daný jako čistě odpoju k něčemu, jako může být prostě progresivní zdanění, ale v podstatě jako to mediální vyznění jako bylo skutečně velmi špatný, ale já tu chybu vidím osobně i na straně médií. Jako jinak vlastně jako souhlasím s tím, co říkáte, no. Děkuji. Vidím, že se už nikdo nehlásí. Já bych teda ještě doplnil, teď si úplně vlastně nakonec zmínila docela důležitou věc, což je právě to PR, že jo? Protože jako je pravda, že velká část, aspoň třeba si myslím, úspěchu vlastně hnutí ANO spočívá v tom, že mají prostě velice promakanou kampaň, jsou schopní tam vlastně nalejt mnohem víc peněz než ostatní. Nakonec je tam, že jo, kontrola těma médiema, což bylo zmíněno. Takže jako myslím, že i to je věc, proti který se jako dost těžko bojuje, že jo? Protože my ty peníze nemáme, neumíme je používat, nemáme prostě mediální experty nejlepší v zemi a tak dále, takže jako tomu se asi těžko konkuruje, no. Dobře, pokud teda ještě panelisti nechtějí něco říct na závěr, tak já... Okay. Tak já bych vám všem poděkoval a za nějakých... Jo, jasně. Chtěl bych vás teda tady upoutat na stánek s distribucí, včetně knihy Žlutý baron. A za nějakých takových 10-15 minut se tady sejdeme u dalšího panelu, což budou USA za Donalda Trumpa. A měl bych moderovat Honza, který snad do té doby dorazí, takže prosím, nepřepínejte. Děkuju.